Jirko, sociální sítě, ty děláš podcast Angličan a já vím, že ten podcast hodně poslouchají i samotní fotbalisté. Bereš to jako zodpovědnost vůči nim, že si tam nemůžeš říct tak jako úplně všechno, že víš, že tě poslouchá, že prostě musíš vážit třeba každou větu, každé slovo. Já po 21 letech v Českém rozhlase jsem naučený, že jako každou větu a každé slovo vážím, ale myslím si, že ten Angličan je hodně založený na tom, že chceme jít jakoby hodně na dřeň a že se tam lidi právě hodně uvolní, ale ještě k těm sociálním sítím třeba v Anglii, teď vyloženě třeba to působení na sociálních sítích, vím, že se dává i do profesionálních smluv, že vyloženě od těch hráčů třeba základní sestavy týmu Premier League se očekává, že opravdu přijdou do šatny a že během 60 minut po konci zápasu mají tam balíček fotek nafocený, jak hráli v tom zápase, že tam dají nějaký status, samozřejmě hlavně s přihlédnutím k tomu, když vyhrají, nebo když se remizuje, minimálně jednou týdně tam mají dát nějaký třeba tweet o charitativní činnosti, kterou oni sami vykonávají, nebo kterou vykonává klub, takže tam už je to opravdu na úrovni jako daných povinností vyplývající ze smlouvy. Takže oni musí prostě. Prostě musí. Když se neradujou po zápase z výhry, tak prostě musí plnit tyhle ty povinnosti. Tak to je dneska hold. No. Já mám na sociální sítě hodně žrádlo, jako dávám. Jo. Ano, ano. Jo, Vlašák jsem tam teďka dával, měl velký úspěch, 30 deka. A to máš nejenom na sociální síti, to je prakticky tvůj celý život. No ale teďka zaplať pánbůh tím, že žiju na Instagramu, jo, jako to mě baví hodně, já tam dávám tu hudbu a tak dále. A ten Vlašák jako měl největší úspěch. Kdybych byl nahej, tak si myslím, že ne, ale ten Vlašák měl jako dobrý úspěch. Takže jsi vyfotil Vlašák. No, pojď, jsem takhle dělal, jak to paní nabírala do toho kelímku a stalo mě lidi jako, že to je fantazie, že to je z historie, vlastně retro. K tomu se do toho se dával feferonkové a prostě přitom taková blbost, ale mělo to velký úspěch. Jako čili takové pokračování bramborového salátu Tomáše Součka. No přesně, no a zároveň vlastně jakoby výživa chudých, jak to teď propaguje Marcus Rashford v Anglii. Takže, ano, ano. Jako, takže ti tleskáme. Děkuji. Za Vlaša. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.